Takže čau, já jsem Rychlo 10 z kanálu Barricade Links TV a vítám vás u dalšího videa a dnes jsem tu s Earstormem. Ahoj. Ahoj lidi, já jsem Earstorm.cz. A my jsme si dneska pro vás připravili hru Spintires, jak už jsem vám říkal v mém předchozím videu. A dnes si tedy zahrajeme multiplayer, takže Earstorme, můžeš tu hru spustit? Jo, a jak to mám spustit? Tuším, že někde vlevo je tam něco start hru, game. jo, ale musíš se dát ready. A to dám kde? To Jo, tady, hlasovat pro spuštění. Tak můžeme. Takže... Jsem to dlouho nehrál, takže jako doufám, že to bude. Doufám, že to všechno bude. Tady si mám jako... Ježíšmarja, tady tam mě vyskočilo strašně. Jo, takže... My už jsme tady ve hře, tady v tom čipu můžete vidět Earstorma a já jsem tady v tom druhém čipu. Nebo oni tam přidali panáčky. Jo, přidali, no. Earstorme, co chceš? Chceš jet jeepíkama nebo chceš si vzít velký auto? Já asi pojedu jeepem. Tak vememe dneska jeepy a pojedeme tak nějak prozkoumat tuto mapu a pokud Earstorm bude chtít a budeme obecně jako my dva budeme chtít, tak si pro vás připravíme třeba další díl, ve kterým budeme třeba nějak jakoby tuhle mapu potom dohrávat nebo něco takového. Ale myslím si, že dneska ji tady tak nějak jako prozkoumáme a teda. Co si myslíš ty? Já myslím taky. Tak dobře, tak já už jsem připravený. Dej si tam asi tu nástavbu, ne? Na já už nevím, jak se to tady dělá. Normálně zastavíš, klikneš, abys tam měl myš a... Jo, uložená nástavba, jasně. Ano. To vím. Ale... Počkat, pokročilé. Musíš si zapnout pak pohon na všechny 4 kola a diferenční si musíš zapnout. A jak se to zapíná všechno? Ečkem a kvéčkem. A vlevo vidíš, co máš zapnout nebo nemáš. Ečkem, nic ne... Počkej, diferenční. Všechna kola zapnutý, ruční... Tak, můžeme. Ruční, jo, můžeme jet. Tak dobře, takže... Počkej. Ty GPky jsou docela živý, no, ty jezdí docela dobře. Jo, no. Akorát potom bahně to je sranda, až se budeme někde vytahovat. Já si ještě zkusím nějak nastavit kameru. Jo, dobrý, to vyjedu ještě. Tak, kam jedem, hele? Počkej, já se kouknu na mapu. Ale... Já bych to viděl, že můžeme odemknout tadyhle ten model B130, takže k němu do frčí. OK, tak je první. Já tam mám navigaci, takže v pohodě. Tak super, já si myslím, že tohle už by mělo být o stupeň zábavnější než ten můj samotný díl, co jsem hrál jenom já. Ale počkej, já už jedu. Ježišmarja, tady je šutru. No tady se to rozjede, tady už je to celkem v pohodě. No, mně se to, počkej. A tě potáhnu, ne, tak ne. Díky, každopádně. Já mám už zase jaký máš třeba? Toho bahna. Já taky. Jaký máš ty třeba názor na tuhle hru? Na tuhle hru, ale mám názor takovej, že žádnej nemám, protože já jsem to my jsme si ji vlastně s Earstormem kupovali, tuším, že to bylo někdy listopad 2014. Rok, 2 už to je určitě. 2 roky je to, no rok a půl. Myslím, že v listopadu 2014, tím, že já jsem si ji koupil první a pak Earstorm si ji kupoval po mně. A kupovali jsme si ji fakt jako asi 2 měsíce po vydání té hry. A mě ta hra hodně baví, jako docela. Mě to baví, no, mě to baví jenom takhle, když jsme v multiplayeru, sám mě to nebaví, protože... Mě to samotného, já tu hru, když ji hraju sám, tak ji hraju prostě jenom tak oddechovou, když třeba prostě nemám co dělat, nebo chci si jen tak prostě odpočinout, tak si zapnu tuhle hru. Taky jsem slyšel, že je to od českých vývojářů. Částečně tuším, jo, úplně přesně, nevím. Jo, odemkli jsme si nový auto. Vemem si ho, nebo pojedem tímhletím? Já si ho vemu, to je vytřaska, to je mé auto. OK, tak počkej. Tak počkat, M-kem si zapínám. Ne, F1, F1. Aha. OK, typ B,
Ty B130, jo? OK. Jo, je to B130. Ty, Počkej, vole, já... jo. Tohle nemá na pohon na všechny 4 kola. Vole, no, tak ale já tak jako proč to neskusit, že já jsem stejně nechal zaplay můj dobrý starý Jeep. Když tak se pro ně vrátíme. Proč mě to nejede? Počkej. Já nevím. Myslím, že... Já jsem Franta Popelář. Kam jdeš? Poškozeň, motor přetažen. Aha, To je problém. fail. Počkej, já se tady musím vytáhnout z Ty bahna. vaďo. Já mám úplně rozdrcený předek. No, to tady taky přidali, že tady prostě je takhle krásně nadrcený. Jo, můžeme tudy, pojď tam, no. To je jedno, já bych to dneska udělal takový oddechový, prozkoumal bych tady nějak tu mapu. Au. Já se koukám na mapu a ty tady do mě zarážíš, na to nevadí. Každopádně kamen. Safra. A tady jsou nějaký houbišky. Počkej. Jeď. Jo, Já se potřebuji snažím. na ty slevy v Kauflandu. Počkej. Mají mlíko za 9,90. Já jedu. Jeď. Pohodě, jo. Než nám to ty důchodci vykoupěj. Nevykoupí, vlastně to je nebojící, ne? Ah. Ver to tudy. Počkat, kam to peru? Počkej, doufám, že Jo, aha, počkej. Couvni, já musím to... Musíme je trochu jinudy, tady, tam je konec světa. Vracíme čas. Kam jedeš? Já nevím. Počkej, chceš vytáhnout? Ne, dobrý. Kámo, to je prostě auto všeho, to vyjede prostě absolutně nejvyšší kopce. Absolutně nejlepší. To si děláš ranu, zase šuter. Jedem doprava, jo? OK. Ber to doprava, ber to, jo. Počkej, mě to nejede, jo, aha, já mám za ruční brzdu. Počkej, já tě potlačím. Počkej, Dobrý. ber to dopředu. Au. Aha. Počkej, já to tady taky musím nějak víc sám rád nahoru. Tady jsou houby, děláme si, já nevím Houbišky. co, polívku. Počkej, kam jsi jel? Já nevím. Tady je rybník. Počkej. Já jsem tady někde v kopřivách. Aha. Počkej, tyve, a ta vejtřavka to asi... Já jako tuším, že vím, kam jsi jel, ale nevím, jak se tam za tebou dostanu. Já jedu tady rybníčkem, Počkej, zastav, stůj tam a čekej tam na mě, já se kouknu, kde seš. Počkej, kámo, jak jsi tam dostal do prdele? Já nevím. Počkej chvilku. Ano, Zatím se ke mně dostaň. dostanu. Ty. OK, tak jedeme za Jírstormem. Jestli se k němu někdy dostaneme. Možná jo. To jsou ty houbičky, o kterých já jsem mluvil. Hej Ondro, už jedu tady po houbičkách. OK, jsem tu. Už tam budu, už jedu po houbičkách, jak si o nich mluvil. Kámo, možná si myslím, že by bylo rozumnější nechat si ty jeepy, ale tak... Já si možná myslím, že mi to spadlo. Ta hra? Jo, protože jsem šel na plochu. Ježiš, ty si... Počkej. Nevypadá to, mě to ještě No jasně, jenže... Jo, počkej. Dobrý. Tak mi to spadlo, a tím jsem to. Nespadlo ti to, teď já tě tady normálně vidím. No jasně, ale já to mám na tom, na ploše a nejde. Jo, už, počkej. Už tam Zprovozně to, ať nemusíme hrát znova. Neboj. Důchodci to už šlapou. Pane bože.
Ping 2700, hele, 536, počkej. Kdo? Máš ty ping? No, tak protože už se vracím do hry, že? Už to hraješ? Já sice mám černou obrazovku, ale podle mě to za chvilku tam hodí. Jo, tak počkáme chvilinku. Linka čekání. Chvilku. Jo. Tak Jo, co? jsem tu. Tak co, už to funguje? Jo, jsem tu. Paráda, takže můžeme dál. Tak jo, jedem do Kauflandu. Máš GPS-ku? GPS-ku nemám, ale GPS-ku mám. Ale Kaufland nevím, jestli tady je někde. Musíme ho najít, počkej na mě. Ty se nějak rozjel, ty máš nějakou vylepšenou vejtřasku, No kámo. to víš. Já mám moje v kapotě mokro, Ale já mám vejtřasku. normálně jako pohon, ty vejtřasky, já mám pod kapotou. Tam mám takových 10 količek, ve kterých běhají krysy a má to takový výkon. Jasně, já mám tato vejtřaska má výkon 126 krys. Co to tvoje? A moje, hele, to jsem nezkoumal kolik, ale pod kapotou tam viděl 10 krys. Jasný. Nevím, co tam dělali, měli tam běhat, ale okusovali mi tam, nevím, asi světlo, nějaký drát tam kousali a já jsem se asi zase. Počkej, tak Krysy, nenechte mě v tom teďka. Tam mám předám. počkej. Tak. Počkej, já tě popostrčím. To zvládneme. A Musíme tam něco pod tou vodou je, tam je žralok. Do prdele. Počkej. Proč taky nejedeme po Já si silnici? připadám jak ponorka, hele. Proč jdeme tak nějakou rybníčku? Já nevím. Počkej, já tě vytáhnu. Dobrý, já už se zvedám. No, přijmi to. Počkej, já se musím rozjet teď. Danke. No, tak. Zkus toho žraloka obět, prosím tebe. Tam je další žralok. Pane bože. Počkej, vycouvej to kousek. Počkej, já mám nápad, pojedem tady doprava nahoru. Nebo počkej. Počkej, já se kouknu do mapy. Tak počkej, tak to nějak vymyslet. Jo, pojedem tady doprava. Takže já teď zatím vědu doprava. Počkám na Jirstorma. Až přijde. Takže tady tu nějak obkroužím. OK, jo, dobrý, vědu to. To vědu. Takže já si tady... Co jak si to vymyslel? Jo, tady musíme doprava, akorát počkej, ty tam ještě vyčkej. A já se tady zatím vytáhnu. Z té vody a pak vytáhnu tebe. Tak, seš tady? Jo. Hele, tak ty teďka trošku zacouvej a já tě pak nějak sem dostanu za mnou. Jo. Kamo, ta vejtřaska vůbec nebrzdí. Jorstorme? Tak zacouvej kousek do... Nebo počkej, nikam necouvej. Ale počkej. Přijmi mi ten naviják. OK. A jenom jakoby zacouvej takhle jakoby doleva, prostě za mnou. Vidíš mě tam, ne? No, ale mě už to nejde. Jo, díky. Ty krásu! Achievement unlocked. Teď by tady začala nějak hudba nějaká hrát. Kámo, musíš prostě zacouvat. Vypni si ručku a zacouvej. A stoč kola. Okay. Nebo počkej, já tě sem dotáhnu. Dobrý.
Jo, dobrý, já s tím nemám problém, jako. Díky. Počkej, ještě kousek těm, já tě ještě kousek popotáhnu. No dobrý, už můžeš stočit ty kola rovně. Stoč No, rovně, dobrý. stoč rovně, pozor. Počkej, ještě kousek, ty vole, nějak to Už nejde. je můžeš pustit. OK. Tak to vycouvej za mnou. Kámo, já vůbec netuším, kam jedu, jenom tady slyším, jak tady jsem narazil do stromu. Já jsem narazil do stromu, kam zase jedeš, prosím tebe? Ne. Kde seš? Tady ve vodě. Pane bože. Musíme právě z té vody se chtěl dostat, ale tak OK. No, teď já jsem venku z vody. No, já jsem tady zase narazil do toho stejného stromu, pane bože. Jeď za mnou, tak nějak zhruba orientačně. OK. Tak, Tady přejedeme ten rybníček, nebo co? počkej, ty to chceš přejet? Dobře. Nebo já nevím, kam chceš jet. Jo, no tak jo, no, to už je teoreticky asi jedno. No, jeď. Ani tam nepřekáží na pobřeží. To si Počkej, děláš srandu. kam jedeš? Já nevím. Kam jsi to zaparkoval? Hele, jmenuje se to voda. Bažiny? Tam Jeď rovně, takhle tam jako jak to vidíš, tak přejď tu vodu a jeď rovně. Jo, to je dobrý nápad. Hele, jak použiju naviják, jakože aby mě zatáhl? Normálně dáš pokročilé. Ano, no, už jsem jsem připojený a aby mě táhl sám. Fko, f. Jo. F jako František, vomáčka. A musíš si vypnout ručku. Já vím. Kam jdeš? No tak já nevím, kam chceš jet. No rovně, ano, přesně tam, kam jdeš. No tak já jsem to myslel. Každopádně mě to... Počkej, kam jdeš? Já se musím otočit, ale. Nemusíš, tadyhle, tam přejet jakoby tu vodu, jsem myslel. No, ano. Počkej, kámo, ty mi to vůbec nejde. Počkej, já se musím přitáhnout. Chceš, abych tě zatáhl? Dobrý. Já si tadyhle vyberu nějak... Tromešku! Počkej, já už tam tak nějak fočím. Právě super, že si takhle v tom multiplayeru můžete jí pomáhat. To ano. Když jeden zůstane někde vyset, tak druhý může v klidu vytáhnout. Každopádně, hele, já už tady tak nějak jumpuju a jdu za tebou. Tu už tam byl, ok. Tak běž první, já tady Tak já to za volním tebou cestu. nějak neskáču. Pak jej dál a půjdu za mnou. Počkej, já jsem si kouknul do mapy. Jo, je to správně. Počkej, ježišmarko, jo, dobrý, tak jedem. Počkej, já se musím podívat do mapy. Jo, tamhle, počkej, proč mi to nejde? Kam? Jo, dobrý, já byl na kameru. Tam byly ty šutry. Jasný, viděl jsem. Tak, tadyhle už je nějaká cesta, asi civilizovaná, to už je dobrý. Tady už to aspoň jako je trošku rychlejší, ježiš, tady skáče koza, ty vole. Jedeš? A přes ty šutry musím nějak to. Aha, počkej. Chceš pomoct? A ne, dobrý, já to tady obědu.